Zahradní stavby už dávno nejsou jen obyčejnými dřevěnými budkami. Dnešní nabídka zahradních domků je široká a dokážou plnit řadu funkcí. Uvažuji o pořízení zahradního domku. K čemu všemu může sloužit a na co bych si měl dát pozor? Záleží opravdu na tom, pro jaký účel si to daný majitel zahrádky zvolí. Jestli chce na nářadí, stačí mu menší domek, třeba do rozměru 3x3 metry, vyjde se tam veškeré nářadí. Pro tento malý typ domku není důležité, aby zde byla velká otvíratelná okna. Je důležité, aby hlavně tam byly zamykatelné dveře. Pokud má domek sloužit k relaxaci, je důležité, aby si majitel sám rozhodnul, jestli bude mít domek s terasou, bez terasy, kam si umístí okna, kam dveře. Jaký základ potřebujeme pro takový zahradní domek? Tak můžete použít opravdu stejné základy, jako jsou u velké stavby, betonové pásy s hlubokými základy nebo železobetonovou desku, ale vzhledem k tomu, že se jedná o jednoduchou dřevěnou stavbu, tak si myslím, že nádherně postačují roštové konstrukce, která je umístěna na zemních vrutech. Ta stavba je velice jednoduchá a ten zahradní domek svojí konstrukcí se na to krásně umístí a stačí to. Je vždy důležité zajistit, aby dřevěný roštový základ byl zabezpečen proti vlhkosti. K tomu bych viděl dobré použít takovéto podložky. Je to plastový granulát, který se dává ze spoda proti vlhkosti. Jak hluboko se zemní vruty kotví a kolik jich na stavbu takového zahradního domku budeme potřebovat? Tak samozřejmě záleží na délce zemního vrutu. Zpravidla pro takovéto stavby se používá vrut o délce 60 cm a samozřejmě záleží na té rovinnosti toho povrchu, ale zhruba do těch 60-50 cm je třeba vrut zavrtat. Na stavbu zahradního domku velikosti 3x3 metry stačí 16 vrtů zpravidla. Zmiňoval jste, že zahradní domek se staví na dřevěném roštu. Z čeho je vyrobený? To se zpravidla bývá z KVH anebo BSH hranolů. Jsou to hranuly dřevěné, které jsou stabilizované, lepené, buď v jednom nebo v druhém směru. Je důležité, aby byly impregnované a aby měly samozřejmě dostatečnou dimenzi pro daný typ domku. Pokud se rozhodnete dřevěný zahradní domek stavět své pomocí, asi nejjednodušší variantou je stavebnicový modulový systém. Základem té stavebnice jsou tzv. BSH hranoly. To jsou hranoly, které jsou lepené k sobě pod tlakem, nekroutí se, nepraskají a ta stavba je, na to, že je dřevěná, tak je velice stabilní. A tady, jak vidíte, do těch drážek následně, po tom, co se ta konstrukce sestaví, tak se vkládají palubky a dovnitř do té drážky se vsouvají a zajišťují se vruty. Zmiňoval jste, že systém je modulární. V čem to spočívá? Ta modulárnost spočívá v tom, že si stavebník může vyměnit okna, respektive zvolí si, do které části toho daného modulu si umístí okna, případně dveře. Nemusí se nutně orientovat stavebním plánkem a může si okna umístit dle své vůle. Jak dlouho mi potrvá své pomocí stavba takového zahradního domku? Na stavbu počítejte tak 1 den, pokud jste šikovný a máte k ruce jednoho pomocníka. Jaký zvolíme materiál na střešní krytinu? Jelikož se jedná o lehkou konstrukci, tak bych viděl nějaký lehký materiál, plechovou střechu, plechovou krytinu. V tomto případě jsou použité asfaltové šindele.